Ahoj děti, ve Slabikáři první díl se dnes podíváme na stranu označenou prázdným čtvercem. Začneme prvním cvičením a vy již jistě víte, co je v zadání. Ano, přečti sloupce. Takže vidím, že jsou tady sloupce slov, takže ta si nejdříve přečteme společně. Potom budete číst samostatně, potom budeme procvičovat pomocí interaktivního cvičení a nakonec, kdo bude chtít, si to bude moct přečíst pomocí malých písmen. Tak jdeme na to, začínáme společným čtením sloupců. Tak, připravení? Jdeme na to. Pase. Solí, láme, musí, druhý sloupeček, mele, půlí, lepí, sála, třetí sloupeček, máme, pálí, mísí, pípa, poslední sloupeček, malá, milé, sama, málo. Výborně. Takže nyní budete číst samostatně, přerušíte si video, ale při vašem čtení prosím vezměte si pastelky a k obrázku vyhledávejte vhodná slova. Takže co by se třeba hodilo sem? Co někdo dělá s tím chlebem? Půlí. Kde najdu slovo půlí? Ve druhém sloupečku druhé slovo. Tak, výborně. Čtěte a vyhledávejte. Přerušte si video. Držím vám palce. Děkuji. Takže nejdříve si zkontrolujeme vyhledaná slova. K tomuto obrázku jste našli. Kde to najdu? Říkáte, že první sloupeček, třetí slovo. Dobře, láme. Jdeme dál. Co patří sem? Kde? Druhý sloupeček, první slovo, mele. Jdeme dál. Tady, co dělá tím lepidlem? Ano, lepí. Takže to najdeme. Jo, někdo říká hned pod půlí. No, druhý sloupeček, třetí slovo. Tak, ale tady pozor, slovo mísa tady není. Co děláme tou vařečkou? Co se s tím dělá? To bylo asi trošku náročnější. A to najdeme, to slovo, co říkáš? Jo. Třetí sloupeček, třetí slovo. Mísí. Ano. No a ještě tady to kuřátko, co dělá? A kde? Na dvorku, já vím, ale kde je to slovo? Třetí sloupeček, čtvrté slovo. Pípa. Výborně. Tak, máme zkontrolováno a nyní jsem říkal, že se podíváme na procvičování. Tak čtěte. Pase. Solí,
solí. Láme. Musí. Mele. Půlí. Lepí. Sála. Máme. Pálí. Mísí. Pípá. Malá. Milé. Sama. Málo. Výborně. Tak, to máme ještě procvičeno a jak jsem ještě sliboval, zkusíme to přečíst. Ano, malými písmeny, já to takhle zmenším, dám to pod to, protože toto cvičení a toto cvičení jsou úplně stejná slova, ale my to tentokrát přečteme pořádku. Takže začneme první řádek, čteme všichni najednou. Pase, mele, máme, malá, druhý řádek, solí, půlí, pálí, milé, třetí řádek, láme, lepí, mísí, sama a poslední, musí, sála, pípá, málo. Výborně. Tak, kdo vydržel až do této chvíle, tak je borec. Máme perfektně probrané první cvičení.